Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Tak, my jsme ve válce. Nemůžeme najít nepřátelskou flotilu. Zatím tady ničíme, teda zničili jsme, co se dalo, co jsme našli. Frontier Outpost, Spaceport, nějaký mining stationy. Tady furt lítá takhle, pendluje tady Husko fleet někde, flotila Husků, furt sem a tam, já ji potřebuju někdy odchytit, protože mají 2200 military power, my máme 3000, tak bychom to měli snad vyhrát, plus tady máme ještě v zásobě asi 1000 military power, takže to by případně mohlo pomoct. Teď jsem koukal, že mám nějak moc minerálu, tak jsem si říkal, jestli náhodou v tom předchozím díle jsem neobchodoval naopak, že já jsem po nich chtěl minerály a že jo, že to není tak. Ne, gifs, dobrý, fuj. A já už jsem si myslel, že se to celý tady nějak zeslonil a že jsem jim dával energy kredity a chtěl jsem po nich minerály, že to proto to nepřijímali. Ne, dobrý. Potřebujeme energy kredity, no. Musíme najít někoho na obchodování. Hele, Piracunion, Inferior. Ty by chtěli možná třeba se nějak zvednout a chtěli by minerály. Tak zkusíme jim nějaký dát minerály. Hele, pánové, nechcete minerály? Možná bychom mohli dát monthly transfer. To by taky nebylo špatný. To prostě, to je nějak... Proč ta hra to nechce? Zkusíme s někým větším dát měsíční transfer a uvidíme. S těma... Gvesibor, tady s těmahle. S těmahle bychom to mohli udělat. Offer trade deal. Tak, minerály, hele, dáme ti měsíční transfer 10 minerálů na 10 let a ty mi dáš ne instantní, ježišmarja. Ani milion minerálů nechtějí měsíčně. Ne, budeme se muset spolehnout asi na vlastní zdroje. Jenom čistě na vlastní zdroje si budu muset spolehnout, protože to obchodování tady, já buď to tomu nerozumím, anebo jsou všichni retardovaní. Tak, tady... Koho jsem to sem chtěl přesunout? Tyhle migrujou, takže tady vůbec nebude populace. Koho tam přesunout? Tohle. No, budu mít tuhle budovu zase ne... To je prostě... Hele, myslíte, že bychom tam mohli vyslat nějakou vědeckou loď? Ukiru. Kde je Ukira? Ježišmarja, Ukira. Hele, tady. Co je tohle z toho? Wey, hele, oni tady staví... Počkej, tady vznikla ta... Tady vznikla loď. Jo, přijel, aha. Kde oni mají ještě? Tady mají, na Miusu bude nějaký spaceport. Běž se kouknout na tenhle, na Zoldiore. Protože tam je nějaký ten debris, který jsme tam zničili, z toho bychom mohli sebrat nějaký vzorky technologií. Bombardujeme. No jasně, bombardujeme, tady jsou všichni nezaměstnaní, tady jsou zotročení ještě ke všemu. Hele, jo, jak to, že oni mají 10 energy kreditů, 10 minerálů, oni to mají těžce, počkej, jak to, že oni mají? Devět jídla, 10 minerálů, 10 energy kreditů. Kolik my máme na té naší planetě? Máme 6, 8. Powerplant 2. OK. Powerplant 2. On má Powerplant 2. Jak to, že má tolik?
Počkej, tady to je. Power Plant 2 dává 4. Adjacent dává 3. Thrifty plus 15 a Happiness plus 10. Co je Thrifty, kurnia? Nevím, co je Thrifty. A u nás to je jak? U nás to je Power Hub plus 10. Adjacent plus 2 jenom, no protože nemáme upgradeovaný ještě asi tohle z toho. A Happiness jenom plus 5. Máme strašně nízkou Happiness. Tak, my bombardujeme, to mě teďka zajímá tady hlavně. Bombardujte. Ale zrychlete bombardování. A všichni jsou nezaměstnaní, nikdo nic neprodukuje. Ne, neměli by produkovat, že jo? Možná ty zotročení produkujou. Uvidíme. Každopádně jim to jde do háje. Huskové už přilítají. Ty běž zkoumat. Ta jejich flotila se tady zjevila z ničeho nic. Myslím, že je na čase přesunout tuhle tu flotilu na Birzun. A asi začít budovat další destroyery na našich, v našich spaceportech. Abychom trošku... Můžu už já budovat cruiser? Nebo nemůžu já budovat cruiser? To se teprve staví, že jo? To se teprve staví. 67 měsíců. To je krásné. To je hodně krásné. A hodně dlouhé. Co oni dělají? Půjdou mi po týmí science? Ne, už zase jedou dál. Science ship je moc malý cíl. A ten se vykašlou. Jenže kam jedou? Jedou nahoru. Takže se nám vyhýbají víceméně. To je fajn, to mě nevadí. Jak je na tom station under attack? What the hell? Construction ship, dobrý. Research complete, co jsme vyzkoumali? Antimatter power, výborně. Co budeme zkoumat dál? Co tady máme? Tady je spousta zbraní, něco musíme vyzkoumat. Luthric Gas Raffinery, což je něco, co nám přidává jeho maintenance. Nepřidává. Shield hit points. To teďka nějak... Já bych potřeboval spíš... To nám přidává jednu ještě alternativu. Tady z toho musíme něco už vyzkoumat, sakryš. Co tady máme? Blue Crystal Capacitors. Red Crystal Capacitors. Ty jsou si myslím asi docela dobrý, co? Particle Lens, co to je Particle Lens? These heavy energy weapons, fire focus particle beams that cause massive damage. To je large jenom. What the fuck? 74 až 213. Ale pálí to skoro jenom jednou za 9 sekund. Nebo za... Nevím, co to je za čas, no prostě 8,85, jestli to je 9 sekund. To je docela zajímavá zbraň, ale bude to trvat teda mrtě dlouho. Možná bychom mohli zatím vyzkoumat tyhle z ty red krystaly. Hlavní pozemní flotilu asi přesuneme na Odaku už. Protože tam brzo začne pozemní útok. Jenom vstoupíme na orbitu, aby se neřeklo, jak je to vybombardovaný. Už je to vybombardovaný. Už můžete ono když máme... Jo, musíme udržovat tohle z toho bombardování. Tak, debris analyze. Armor torpéda, physics, engineering, no nic moc tam nebylo teda. Construction complete, tady nic, tady bylo, že jo. Tady můžeme hnedka upgradeovat. Power plant.
začíná vám docházet místo, takže odemkneme další políčko. Tohle to bohužel musíme změnit na power plant. Jasně, pře community máme, nebo society máme docela dost. Tak, přistaneme. Pšup, výsadek! Admirál, generál vlastně. To je masakrozní útok, naše pozemní armáda je teda jako hodně dobrá. Wow. Enemy planet secured. Tak, můžeme začít purging. Planet occupied. Já tyho jsem ještě ve svém tady krátkém 45 hodinovém životě ve Stellaris neokupoval příliš planet, takže úplně nevím, jak na to. Úplně nevím, jestli tam musím držet pozemní armádu, nebo tam nemusím držet pozemní armádu. Jasně. Takže to je jedna z věcí, které úplně zatím jsem ještě nepobral, nemám s tím příliš zkušeností. Možná bychom se mohli, ale co to je? Husko doplňuje tady stavy, sakra, nějak moc. Můžu dvojitým klikem na to? Nemůžu na tom dvojitým klikem, tak spojte flotily. 1000 military power, super, tady tyhle, kam jdou? Na Hajdům. Ty jedou kam? Na Zoldiore. Ty možná pojedou po týmí... Po týmí Science lodi. Oni zase jedou na Hajdům. Jedou zase dál? Jedou zase dál, kam jedou? Oni jdou zase zpátky. Hele, víte co? Co já udělám asi? Já možná přesunu flotilu na Hajdům. Asi jo. Asi přesuneme flotilu na Hajdům. O, pičky. To jsou Raltekové. Hej. Kde je flotila Obadinů? Tady nikde není flotila Obadinů, co? Já přesunu vytvoříme past, protože to už je asi po třetí, co se přesunuli na Hajdům a zpátky. Takže naše flotila poletí na Hajdům. Jo, možná bych měl zajet ještě prvé na Romzir, aby se nějakým způsobem... Jo, akorát tam jede úplně blbá flotila. Tahle flotila tam. Jo, oni tam jeli v obě, aha, oni se označují v obě flotily takhle, to je bombastický, tak to je super. Já bych ale potřeboval se ještě zastavit asi na Romziru, nebo se na... To je jedno asi, na kde se zastavíme, jestli na Romziru, nebo na tom, na Kirillu. Opravit a vylepšit možná. Protože můžeme... Můžeme vylepšit štíty. Přidat můžeme štíty. Jasně. A Aurodu přidáme. Tak. Štíty vylepšeny. Yes. Flotila je na Kirillu už. Jasně. Hele, běžte se upgradeovat, vyléčit. Všechno se běžte. Tak. Pak tam připravíme. Hele, už letí zpátky, sakra, to nestihneme. To možná stihneme pak v druhém cyklu.
Nebo se na to vykašleme, na opravování, vylepšování? Ne, oni jedou jinam. Oni jedou jinam. Oni jedou na Odaku. Jo. Pánové, je na čase se vzdálit s naší okupační silou. Kam dorazila ta jejich flotila? Nedával pozor a zmizela ze senzoru. Jo, to je zajímavé. Oh, wait, jsem si co hýbal? Tady jsou. Oni byli tady, aha. To ví, že letějí na Odaku. Co to je? Včas jsme stihli stáhnout své pozemní jednotky a zabránit tak zbytečnému masakru. Upgradeujte. Pomalý to upgrade. Musíme tu flotilu zničit ještě dřív, než naroste. Co tam dělá Iknurval? S čím tam jedou, pro boha? To je výsadek, ne? Jenom. Vy blbci, co tam... No, to jsou korvety? To jsou korvety dvě. Wow. To bylo tak. My tady ale nic nemáme, že jo? No, stejně, takže to je úplně jedno. Bombardují tu planetu znova. Takže ta jejich populace bude úplně v háji. My tam nic nemáme, takže nám je to jedno. To je super. Hele, ale tím pádem teďka je to jedno, že to není upgradeovaný. Kašlem na ně, jdeme na to. Šup, jedem! Musíme to... Ten pohon je hrozný. Mě zajímalo, jestli se dá, a to se asi nedá vynalézt v průběhu hry, jiný typ pohonu než ten warp, to si, že ten tu vždy vybíráte na začátku při tom navrhování impéria, tak se to asi nedá. Přesuneme tam i... Ne, vás... Ne, vy blbci. Co to je? Konstrukční loď. Ruskové flotila. To se tam zachytí. Dobře. Station není under attack. What the hell? Jo, to je... No. To ovládání na té hlavní mapě je dost... debilní, protože ono to chytne všechny flotily. A bude řežba, sice bude řežba trošku, ještě, že se to uložilo těsně předtím, i když to je asi... Nám skončila teďka obchodní dohoda s Obadinanama, kdy jsme měli civilní, nebo přístup pro civilní lodě. Ach jo. No, tahle flotila, která dorazí těch 1000 military power, tak to je taková kavalérie, která je doklepne asi. Jako měli bychom to vyhrát, pokud nemají nějaký jako fakt lepší lodě, jakože asi dost možná můžou mít. Tyjo, tak to bude masakr. 15.37, 19.9, oni mají víc lodí, tyjo. Možná mají slabší lodi, ale... Každopádně nám dorazí ještě 1000. Jo, jsme v nevýhodě teďka. Trošku.
Tady jim ještě přijede 68 military power, jenže každou chvílí, co? Oni tam stojí. Kvůli tomu zemře spousta Kirliadů, protože je neschopný admirál, který tam není přiřezen. Wow, to už je slušná řežba, oni mají lasery huskové, koukám. My máme naštěstí štíty. A máme regenerační ten, sám regeneruje. To je hezký. Tady naše vlajková loď. Oni mají jenom 60 hitpointů. Můžu tu loď nějakým způsobem zachránit? Tady není možnost jaký oddělit od flotily a zdrhnout s ní. Shite. Ty rakety tady těsně vedle lítají. Kde je naše druhá flotila? Palte, zautočte. Ark Royal se snaží... Jo, soustředí palbu na tu... Ty krásu, to je řežba, Ark Royal přežívá, léčí se. Je sice asi vyhrazena z boje, ale nevzdává se ještě. A už zdrhaj. Spojte flotilu, kam zdrhají. Jo, my je jako následujeme, jo. To byla docela slušná bitka, ne? Proč je ta nejnovější zpráva až na dně? Proč není nahoře? Jaj. Jo, jenže oni jsou pryč. No jo, koukejte na to, oni můžou letět takhle. A... Ale Irvolta, máte na to něco? Vy nemáte ani prd, co já jsem vás trošku moc zmasakroval minule. Já jsem vás moc zmasakroval v té válce. Tady mají svoji hlavní flotilu, to je pár lodíček tady. Jejich pár korvet sem poslali. Nic. Kirlianská flotila pojede vybombardovat tuhle planetu. Husky jsme... Kde? Aha. Počkej, hostile fleet? Tady žádná fleet není. Možná mysleli tohle, zničte tohle. A... Jop. Science ship. Co tam je? Ježi, tam je ještě ta nějaká korveta tam je. Tohle to bych chtěl docela hezky. No, to by se docela hodilo. Tam bude docela dost technologií. Kdo povýšil? Ty darulek. Jasně. Nezaměstnanost. Kde vládne nezaměstnanost? Tady vládne nezaměstnanost. Jak to, že jsi nezaměstnaný? Dáme ti práci, neboj se. Budeš dělat v elektrárně. Tak. Má cenu jim dávat tady? Asi jo, asi postavíme hydroponickou farmu. Ale už jsme plus 14 plusů, protože jsme přišli o 1000 military power v bitvě. V bitvě na Odace. Bitva na Odace, ta slavná to bitva, zapíše se do dějin. Tady jsou rozdělený ty transportní flotily, to spojte, pánové. Jste zničili, tak jděte bombardovat tuhle planetu. A já bych potřeboval ještě postavit další destroyer. Počkej, destroyery, stojovat. Co já tam stavím? Destroyer. Jo, 119 jako času asi.
času, mám jsem peněz. Ne, 119, tam byla korveta ceny, ale já jsem klikl na destroyer, dobře. Flotila Obadinů je k nenalezení. Hele, schválně, jak se proměnila, úzko vztahy se příliš neproměnily, ale jsou stále ekvivalent. Stále jsou ekvivalent. Fleet power je srovnatelná s naší. Ty jsou už hostile. Fleet power je pathetic, oni jim asi Raltekové zavařili, hezkým zničili flotilu možná. Ekvivalentní technologie, inferior naval capacity, dobře. Tak, Darylian vyzkoumal, Ministry of Benevolence, co to je? Maintenance 7 energy kreditů, no to ne, hele, děkuji. Arctic World, to se mi líbí. Jo, to byla ta naše jednostranná smlouva o výměně technologií. Jasně. Tak, bombardujem. Ne, teprve jsme dojeli. Bombardujem. Tak, bombardujte. A potřebuju poslat sem, abych zničil tady ty korvety pitomí, ty mě tady štvou. I Knur Valley asi nezničej. Ale oni je zničili. To je super. To znamená, že můžeme letět sem. Jo. Tak, výborně. Zkoumáme. Research complete. Rich Hard Thrower. Tak. To je hodně slabý, to asi nemá cenu zkoumat vůbec. Jsme jako narazili. Sentinel, ty lasery, nevím úplně. Warp Drive 2, no konečně. Zero Point Power. Warp Drive 2, 8000, to bude chudák, to Zephram nevyzkoumá sám. To bude trvat ještě jeho potomkům, než to vyzkoumají. Warp Drive 2 dáme, protože Travel Far, no jasně, oni musí mít Warp Drive 2 hůzkové. Na koho, že jsme narazili tady? Oni se vrátili. Oni se vrátili. S tisícovkou flotilou. Tady mají 239 flotilů. Wow, máme nějak moc minerálů. Co s tím, pánové? Co s tím budeme dělat? Počkej, kolik oni mají? 11, dobře. Už jsem se lekl, že mají 2100. Ani když se spojí s tou svojí druhou flotilou, tak... Tak mají smůlu. Battleship je teda v háji. Počkej. Create split fleet. Create new fleet. Já nevím, jestli mám... Shit. Jo. Tak. Sice to dělá docela slušnou porci naší military power, ale... Nemůžeme si dovolit tu loď ztratit. Právě protože to dělá slušnou porci naší military power. Wow, z dvou stran. Kdo zemřel? Ostrus. Já myslím, že zemřel už. On byl na lodi. Aha, my jsme ho možná dali na loď. My jsme ho nedali na loď. No jasně, my jsme ho dali na loď. Ty, já myslím, že už zemřel. Minulý díl už jsem myslel, že zemřel a on ještě žil? 99 mu bylo, ježiš, takový kousíček do stovky. To jsi mohl vydržet, ne, Ostrusy.
Tak ryb. Ryb ostrus. Budeme muset najmout novýho věce. 50 influence, fuj. Oh, research speed, 10. Oh. Jo, já najmu tohodle a vyměním ho za nějakýho, který už zkoumá a... Jasně. Tak, Darylian, ne, ty máš research speed 5, takže jeden z vás, Zefram a Hubert, budete muset, kde je z vás mladší? Hubert. Huberte, jedeš na výpravu. Jasně. Hubert jede na výpravu. A nový vědec, Axe Mekat. Díky tomu, že má 10% research speed, tak bude zkoumat. Což nám přidá 17%, což je super. Tak, tady se bojuje. To je taky dobrý. Já zase nemám tyho nikde. Musíme na Birzunu se setkat. Jo, ty jsi, na Zarymu jsem potřeboval. Jak to, že já zapomínám na ten Zarym, jak to není tady, tak na to zapomínám. Jo, vidíš, Koksurem jsem zapomněl postavit. No jo, Koksurem, klas. Našeho novýho vůdce, Grand Marshala, lajková loď. Ta flotila už vlastně složená jenom z destroyerů možná. Nebo je tady korveta ještě nějaká? Ne, už jenom destroyery. Wow, počkej. Takže to jsou... Oni mají křížníky už! Fuck! Ale myslím, že by to mělo být v klidu, pánové, co? A šeští ty držej. Jasně. A zdrhaj. Zdrhaj. Tohle to je nesmysl, jak se vracej. Proč tenhle ten? Oni zase následují, ale vy je nedohoníte, vy blbci. Sorry, ale ten systém tady je fakt debilní na ten boj. A tohle z toho tebe jsem poslal dávno pryč. A on tam stojí jak idiot. Proč? Co to je? Red lasery, antimatter, plasteel materials, active countermeasures. To je hezký. Co to je tohle z toho? Ta loď prostě stojí a nic nedělá. Jo, další. A tady další. Wow. Ta hra je rozbitá. Počkej, tak jinak. Kde máme naši flotilu? Jo, oni jsou na Romziru, to je bomba. Tak se... Ta hra je zase prostě rozbitá. On tady stojí a nic. Kdo zemřel? Faragulek, ježišmarja, nám umírají nějak vědci. Ještě on se nehejbe. Ne, prostě. Ani když ho pošlem zpátky. Disband, to nechci disband. Deselect, takrát odznačíme, disband ne, ježišmarja. Moving to Romzir system. Warp drive. OK, zkus to takhle. Ne, prostě ne.
Ta hra mě nemá ráda, ta hra mě nemá ráda. Dobrý, hele, ježišmarja, 35 minut, končíme. Podívám se ještě, co tady máme za nezaměstnanost. Já asi příště zabiju tady tu... Já možná zničím tu loď, jako jestli nepůjde. No, a já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Tady jsme zničili vlastně druhou už opravenou flotilu husků, tak schválně. Kde oni jsou? Husko, tady seš? Equivalent, stále equivalent, ale fleet power je inferior. Takže jsme jim zničili flotilu. Flotilu jim výrazně ničíme. Potřebujeme ale postavit zase trošku destroyerů. Takže já vám tímto moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali, tady uděláme trošku nákup ještě ke konci. Díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.